Zase tohleto. Yeah. Hele, já mám tady slibenou sedmičku. A víš, co to je sedmička, viď? Panáčku, panenko. Dobrý, dobrý. Tak pozor, druháčkové. Včera měli s takovým menším chlapem hudebku. Pamatujete si to? A my jsme si říkali s tím menším klaunem, takovým jako, to nevypadalo tak dobře jako já. Jsou to takový obyčejný kalhoty a obyčejný ty kadla a vůbec žádný brejle třeba neměl. Tak jsme si říkali, že bychom si mohli takovou sklidňující říkačku písničkou, jenže jako mě to moc neřekl, já to vůbec nevím. Tak co myslíte, druhá zvládá, nebo to? Jo! Takže všichni nahoru. A dum dum da. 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 No, výborný, skvělý sled. Úplně skvělý. Já jsem se zlatou hvězdou a proto jsem, že se mi to hrozně líbí. A proč jsi se zlatou hvězdou? A kde máš tu hvězdu? Kontrola. No jo, opravdu. Je pravá. No, zkrata, komu je do toho zlatá? No. Jo, pravá. Přijde mi to na mídle, dáče hore. A ten bubat. Ukaž mi to. A zabudlej. Takže já pláce a vašikovi přilezky prázdny, zatleskejte jim. Já rozhovor. Vy neumíte moc česky dobře? Aha. On neumí prý moc dobře česky, tak teda nevím co. No, nebudu radši mluvat. Takže vy jste kdo? Já jsem princezna. Zpěvanka, že umíte zpívat? Jo. Co zpívajte pro poprostojí? Prostě. Pozor, chytá se za hlavu. Prej kočka leze díl. Umíš něco lepšího, ne? Jedu domů po trati, jedu přes kopce. Za okny padá sníh, budou vás. No, no. Já tam žiju. Žijete pořád, to by musí hrozný být pořád na stráži. A mě se chvilku neodpočinu, to musí být strašný. Tam se odpočíneme dobře. A co tam děláte na té stráži? No, odpočíváme. A já? Jdu na gauči. Jo, na gauči. A to se vám ty krásný šatně jako nepomačkají? Ne. Ne, to nejsou trochu mačky, tak opravdu to udělám. A to se vám v tom dobře odpočívá. A jak to děláte tady s tím na tom? Tak máte tady na tom obličeji. To tam taky máte pořád na tý stráži. No, jenom jednu masku. A to je pro mě. No, tak teď jsem to nějak nepochopila. Asi jsem klaun. Ty nemáte tenko, nechápe všechno. Nevadí. Dámo, zatočte se, ať vás vidíme ze všech. Jo, to je hasný. Děkujeme. Pozor. Tak krásně mi přišel panečnice. Já jsem to prozradila. Ale můžete něco ještě o sobě říct a já vám zatím pustím tu hudbičku, no? Já jsem těžší tanečnice, přijela jsem až z Kudyska. Trvalo mi aspoň tak 2 měsíce, než jsem se naučila česky. A hezky mluví česky teda. Já bych taky za 2 měsíce takhle chtěla udělat tunisky. Já jsem taky z Tuniska. Ty holky, ale se naučíte snad Tuniska. Ale mě teda indiáni radši za 2 měsíce takhle hezky, jako oni mluví česky, kurva anglicky. Jaký? Bude to teď vaše tady? Já nevím, co tam je. Můžu pustit to, co koně? Tak, pozor. Počkej, nebo tam zkusíme.
mi líbí film Vinnetu a Rybama. Já jsem křemílek z pařezové chaloupky, protože se mi líbí večerníček. Pochomulka, tak ten je nemocný. Ten máma se tu svoji líbí, že jo? Ale sluníčko dneska už je. No, já jsem musela ještě kupovat čálu. Aby nedostupu. Tak děkujeme moc křemílkovi. A ještě jste připravený, já poprosím hudbu. To jsem dal. Paní ředitelko. Jo, to mě bude asi trvat, než si naučím anglicky.
hezký, ale to je krásný kukando. Chceš vzat i pouštěnou kukando? To je kukando, šperkando. To je co? Jo. Ještě, zkuš. Pojď sem. Dej starému člověku. Prosím, prosím, pohaj hudničku. No, to je krásné. Já teda koukám jako blázen, kam ty piráty koukají. Ty vidí jenom samý poklady. To je jasný. Já jsem se koukala, že taky jsi viděl, že poklači. No jo, to je nádhera. Ach jo. A vždycky tam je napsaný, kde to je ten poklad. To je taková jako pokladová GPSka. Že jo? Jestli máte velké zkušenosti, že jo, pane piráta? Jo. S lovením pokladu, že jo? Jo. Už od malička, že jo? Jo. Moje poklady. To má v krvi. Jo. To máte si od narození, ne, pane piráte? Jo. A nemáte to náhodou to loupení po rodičích? Ne. Ne. Oni nejsou loupiči, to jsou snad slušní lidé. Jo. No vidíte, jak se to může někdy nepovedat, to dítě potom takhle loupí. No, nedá se nic dělat. Když mu to jako přináší potom domů, že má takovýhle věci, no tak mě by bylo taky úplně jedno, že moje dítě je pirát. No, tak děkujeme. A co mi zároveň? Kousnu mě tady. Kerej na mě ani se kerej ty spadnu na mačku. Batmane, Batmane, Batmane. Pozor, proměna. Jedna, dva, tři. Jo, to chce potles. To byla věc. Děkujeme, že se jmenuji a máme tady nějaký odtrhem. A cestuju po mě zemi. A kde se vám trhne nejvíc a nejlépe transpovalo? Ve Finsku. Nás. Jo, ve Finsku. Nás. Ne, nechci. Nečestný. Já budu tady na lapen. Trpě vždycky čestný. Čestnost. Ctí spravedlnost. No s tím spravedlnost, no. No. Vidíš to, no, tak. Trpa nikdy nezláká po zlátko a bohatství. To nejsou ty pravé hodnoty. Trpa plně jiné hodnoty, že jo? Jaké hodnoty vyznáváte? To je pro něj. No, vidíte to. Tak to potřebuje potlesk.